Hodně z vás se mě ptalo, jak vyrábím tyto papírové modely a dneska vám to ukážu. Budete potřebovat papír, tušku, gumu, nůžky, lepidlo, pravítko, fixy, nějaké zátěže do nohou, aby vám papírový model nepadal. A předlohu. Předlohu si můžete najít i na internetu, stačí do vašeho vyhledávače, když napíšete Minecraft, Papercraft a moba, kterého si chcete vyrobit. A ono vám to přímo vyplivne skladačku, kterou si můžete i vytisknout, ale podle mě to je srabáctví a taky je to moc jednoduchý. Ono jako můžete posoudit sami, co je lepší, jestli vytištěný, a nebo tenhle ručně vyrobený model. Já myslím, že každému to dojde. Zpět ke kočce. Nejdřív si musíte změřit nebo napočítat pixely na předloze. A poté si musíte udělat mřížku. Já bych vám chtěl říct, že občas budu dávat příspěvky na komunitu, tak tam taky můžete občas mrknout. Díky. Tak, teď si můžeme vzít fixy a začít kočku podle předlohy vybarvovat. Je dobré si na tom vybarvování dát co nejvíc záležet, ale to vám asi došlo, že? Tak, a teď pokračujeme vystřihávání. Tak, a teď musíme vybarvit ještě druhou stranu a kraje, jinak to půjde po slepení vidět a budeme tam mít bílé fleky. A to nechceme. Tak, a teď si musíme vzít jehlu, kterou jsem vám samozřejmě neřekl, ať si připravíte. A pravítko a obtáhnou všechny sklady, které v budoucnu vzniknou kvůli pozdějšímu skládání. A teď můžeme kočku začít skládat. Tak, máme kočku slepenou a teď ji musíte něčím zatížit a nechat lepidlo zaschnout. Mezitím budete mít dostatek času na to vyrobit si další části a také si připravit nějaké zátěž do nohou. U kočky jsou nejlepší matice M5. Dobré je také kvůli lepší pevnosti je zalít lepidlem. Tak, a teď už nám zbývá jenom části kočky k sobě slepit. Taky moc ocením postřehy ohledně zpracování videa, protože tohleto zkouším v podstatě poprvé a potřebuji nějakou zpětnou vazbu. Díky. Dejte vědět, kdybyste to opravdu někdo chtěl zkusit nebo zkusil. Klidně můžete vyfotit na vaší komunitu nebo Instagram a označit mě tam. Mě by to docela zajímalo. Tak, a teď lepidlo opět necháme zaschnout. Ale než vám ukážu hotový výrobek, chtěl bych vám jenom říct, že nejlepší je začínat na itemech. A dokud nenakreslíte opravdu hodně itemů, nebo ještě víc itemů, tak není dobré začínat s papírovými modely, protože jsou mnohem těžší. A teď jdeme zpátky ke kočce. A když zjistíte, co vaší bezhlavé kočce chybí a přilepíte jí to, máte svoji vlastní Minecraftovou kočku. A to se vyplatí. A klidně můžete dát i like, nebo i odběr, budu za to moc rád, díky.